Teď jsem nervózní trochu. Ne, já teď jsem poprvé dneska nervózní. Lásko, slyšela jsi to? A proč? Protože se na tebe těším. Hold on to hope, love. I've searched high and low for you, each day gets closer, so hold on stronger to me, and you, someday soon, I'll find Hraš pro Egypt? Já? A řekni se ano? Asi jo. Jsem vítěže. Dobrý. Dobrý. Dám vám vteřinu na nádech. A může aj vydechnout. Dvě vteřiny na výdech a teď nastává to nejpodstatnější. To hope, love, I've searched high and low.